prachy, frajere. Bude to nebude! Co je tady? Máte trochu nevychované komplice. Vypadni. Buď budeme obchodovat, nebo se prát. Obojí nejde. Lituji, trochu to přehnali. Zrazený ruku a hejzo! Drž hubu, sakra, měl jsi být šikovnější. Čekám vás. Račte za mnou. Vaše hra se mi nelíbí. Jsem sám a právě jste toho zneužili. Nemyslete si, že organizace, která stojí za mnou, si to nedá líbit? Ještě jednou se omlouvám. Ti dva měli jenom vyzkoušet, jestli snad při přepadení nebudete volat policii. Nic víc. Udělali víc, než měli. Ostatně jste jim ukázal, že si můžete poradit sám. Toho si já osobně vážím. Prosím. Máme o toho přehnal. Zkušený ženský miláčku, tohle není vůbec žádný křep, to je náhodou sekáč. To ženská cítí až za rok. Platí. Zatím se tu cítí drobá to nesvůj, ale řekla bych, že je zvyklý na lepší. Ty rumy pana Picmanče samozřejmě. Všechny? Řekl jsem to jasně. A jakou máme záruku, že nás neschodíte? Přesně takovou, jako mám já, že neprásknete vy mě. Moc nebezpečný. Já myslím, ty si dej bacha. Agnes! Je! Pane Bouši, to je překvapení, co vy tady. No, co pak já, ale... Kde je to zboží? Mám já, že neprásknete vy mě. Pane Bouši, to je překvapení, co vy tady. No, co pak já, ale... Protože tohle je obchod, o kterém se bude vyprávět.
Pro mě večeře nepřipadá v úvahu. Pískáček to vezmu. Tak vystupte, Pískáček. Za 15 000. Co na to vaše firma? V zásadě by nebyla proti. A na ceně se můžeme ještě dohodnout, že? A jakou máme... Čekám vás. Račte za mnou, prosím. Čeři. Protože tohle je obchod, o kterém se bude vyprávět. Pro mě večeře nepřipadá v úvahu. Pískáček to vezme za mě. Zboží i peníze. Tak halt! Poslyšte, když nám řeknete všechno, co víte, tak to s vámi nebude tak zlé. O to vůbec nejde přece. Jestli obchod neudělat šéf bude jenom rád. Tady v Praze ty kamínky stejně neprodávají, to víš. Jo, takhle za 500 by je brali, protože nikdo neví, jakou to má cenu. Ale on to ví a moc dobře. Tak co? Co jde, frajere? Nebo nic. Máme o toho Vyzkušený ženský miláček. Tohle není vůbec... Nebo se prá. Obojí nejde. Lituji trochu. Dobře. Zrazili ruku a hajzl! Drž hubu. Sakra, měl si být šikovnější. Čekám vás. Račte za mnou, prosím. Ale rozumíte, vysypte ty kamínky. Snad už jste je viděl. Viděl jsem ty pravé, ne ty. Vy jste lepší, než jsem čekal. Prostě profesionální. Za 15 000. Co na to vaše firma? V zásadě by nebyla proti. A na ceně se můžeme ještě dohodnout, že? A jakou máme záruku, že nás neschodíte? Přesně takovou, jakou mám já, že neprásknete vy mě. Dobrý. Ta Agnes! To je ráce, co? Pro nás starý lidi už to není, co?
Ne, ale pozor, na vás kouká. Ona hned pozná nobl pána. Taky už. Mám léto. No jo. Tak hele, aby to bylo sucho, ty se na něj pověsíš. Jak tady odsaď vypadne, musíme vědět po každém jeho kroku, rozumíš? Já to beru jako hotovově. No, je, aby. On není blbej. A nás svět, kamaráde, tak aby tě nevyšpnul. Musíš ho mít mrku. Tak kde je to zboží? Že váš šéf nejede s námi. Takovýhle šéf. Když nám řeknete všechno, co víte, tak to třeba není. Ale něco z toho tady máme. Takový jeden kousek. By byl, řekněme, za 15 000. Co na to vaše firma? V zásadě by nebyla proti. Ale ceně. Udělali víc, než měli. Ostatně jste jim ukázal, že si umíte poradit sám. Toho si já osobně vážím. Zkušenost. Proč by to zase strkal do kapsy, kdyby s tím nechtěl nic provést? Jo. Bacha, kam to jede? Kliprtovům. To je nejlepší lahůdkářství v Praze, pokud vím. Bude vám vyhovovat koněk Gordon Bleu? Já mu dávám přednost. Pokud vím, tak Praha není zrovna ten největší trh na tyhle věci. Třeba není, ale něco z toho tady máme. Takový jeden kousek. By byl, řekněme, za 15 000. Co na to vaše firma? V zásadě by nebyla proti. Na ceně se můžeme ještě dohodnout, že? A jakou máme za... Naval prachy, frére. Bude to nebo ne? Co je tady? Máte trochu Kopnej komplice. Vypadni. Buď budeme obchodovat, nebo se prát. Obojí nejde. Pojedeme za den. Obchod už bude zavřený. Něco z toho tady máme. Takový jeden kousek. By byl, řekněme, za 15 000. Co na to vaše firma? Zas. Zračte. Naval prachy, frére. Bude to nebo ne?
je tady. Máte trochu nevychované komplice. Vypadni. Já úvahu. Piskáček to vezme za mě. Zboží i peníze. Tak halt! Jste obchodník nebo prstínkář? Nerozumím. Ale rozumíte, vysypte ty kamínky. Snad už jste je viděl. Viděl jsem ty pravé, ne tyhle. Kde máš být? On mě vlez do dročky a zmizel. Za 15 000. Co na to vaše firma? V zásadě by nebylo proti. A na ceně se můžeme ještě dohodnout. A jakou máme záruku, že nás neschodíte? Přesně takovou, jako mám já, že neprásknete vy. Pracuje, kde máš být? On mě vlez do dročky a zmizel. Dej motelu vidí. Tak dělej. Vy jste lepší, než jsem čekal. Prostě profesionální. Máte můj respekt. Starý trik. Takhle si nám šeftovat v hospodě nesem. Jsem rád, že jsme se seznámili. Možná bychom mohli dělat i jiné obchody. Očekávám, že mi Piskáček přinese 140 000, bude ho doprovázet jeden z těch dvou pitomců, ale můžete být bez toho. Jsou bez toho. Kde vás najdu, když vás potřebuji? Někdo z galerky o mě vždycky bude vědět. A jakou máme záruku, že nás neschodí? Přesně takovou, jako mám já, že nepráskne vy mě. Ta Agnes! To je ráce, co? Pro nás tady lidi, už to není, co? Ne, ale pozor, na vás kouká. Ona hned pozná nobl pána. Taky už mám léta. No jo. Vaše hra se mi nelíbí. Jsem sám a právě jste to zneužili. Na co je? Kde máš být? On mě vlez do dročky a zmizel. Já
pejskáček, to vezme za mě, zboží i peníze. Tak halt! Jste obchodník nebo prstínkář? Mě vlez do dročky a zmizel. Vás kouká. Ona hned pozná noby pána. Taky už mám léta. No jo. Tak hele, aby to bylo sichr, ty se na něj pověsíš hned, jak tady... Vaše hra se mi nelíbí. Jsem sám a právě jste toho zneužili. Doufám, že si to zapomněl. Provizi. Nezacváně. Šéf ještě není hotový. Co mi do toho? Já jsem tě přihrál, tak pleť. Správně. Že byste si opatřili nohou? Prejský nohou. To chlapu, nechte toho! Za 15 tisíc. Co na to vaše? V zásadě by nebyla proti. Na ceně se můžeme ještě dohodnout. A jakou máme záruku, že nás neschodíte? Přesně takovou, jako mám já, že neprásknete vy mě. Žádné hlouposti, jste doma. Když nám řeknete všechno, co víte, tak to s vámi nebude tak zlé. Jdeme hlavně po těch, co vám to prodali. Jasné. Věc. No jo. Jste to vy. My jsme vás čekali. Neříkejte. Jasně. Já jsem rád, že jste tady. Takže si uvidíme. Klaním se. Tady. Rozumíš? Já to beru jako hotovou věc. No, jen aby. On není blbej. A zná svět, kamaráde, tak aby tě nevyšplouch. Musíš ho mít v mrku celý den, jasný? Co tak někde v průjezdě zmáčknou? Prostě mu hodit hadru přes hlavu a sebrat výkočku. Ty vole, o to vůbec nejde. Přece. Jestli je ochotný udělat kšeft, šéf bude jenom rád. Tady v Praze ty kamínky stejně neprodávají, to víš. Jo, takhle za 500 by je brali, protože nikdo neví, jakou to má cenu. Ale on to ví a moc dobře. Navol prachy, frajere. Bude to nebo ne? To
tady! Máte trochu nevychované komplice. Vypadni! Buď budeme obchodovat, nebo se prát. Obojí nejde. Vytuji trochu dobře. Zrazili ruku a hajzo! Drž hubu, sakra, měl jsi být šikovnější. Čekám vás. Račte za mnou, prosím. Vaše hra se mi nelíbí. Jsem sám a právě jste to zneužili. Nemyslete si, že organizace... No jo. Tak hele, aby to bylo sichr, ty se na něj pověsíš hned jak tady odsaď vypadne. Musíme vědět,